Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnes to sice nevypadá jako letní podvečer, spíš podzimní, protože tady máme zimu a prší. Nicméně tady máme pořad s našimi hosty a dnešním hostem Studia Beta, Svobodného rádia, je sociolog Petr Hampl. Petře, vítej a dobrý večer. Ahoj Vladimíre, dobrý večer. Tak v první řadě se budeme povídat o tom, že zanedlouho, dneska máme 5. srpna, zanedlouho bude 21. srpna a právě na 21. srpna ve výroční den v pádu pěti armád se bude konat v Příčovech ta, řekl bych, už tradiční akce. Tak o ní chvilku budeme povídat. Za prvé, kdo všechno tam letos přijal pozvání, abychom viděli, koho tam můžeme vidět? Tak, já tady mám před sebou program a řeknu ta jednotová jména a jenom upozorním, že oni i předloni jsme ještě vždycky ten den ráno nakonec dělali nějaké změny, protože vždycky se najde někdo, kdo nemůže, onemocní, stane se mu něco jiného, naopak někdo se třeba uvolní. Takže to pořád bereme jako takové trochu předběžné. Já sám budu na poslední chvíli napnutý, jak přesně to dopadne. Nicméně můžu přečíst ta jména z toho programu, jaký máme teď a jak to teď vypadá v tuto chvíli, že budeme schopni to udělat. Takže měl by to moderovat Ivan Vyskočil a Zuzana Stirská. V tom prvním panelu, který moderuje Michal Semín, který se týká vzdělanosti, vědy, situace ve školství a podobně, tak tam by měl mluvit Jan Keller, Zdeněk Koudelka, Milena Míčová a paní Málková, takže taková docela hvězdná jména. Benjamin Kuras taky, toho nesmím vynechat. Mm. Pak je tam druhý panel, který se týká vody, českých lesů, půdy, soběstačnosti a takových věcí, což moderuje Stan Novotný. A měl by tam mluvit mimo jiné profesor Čermák, což je dendrolog. Ano, znamená, ano, výborný a známý, ano, znám. Jaroslav Novák z Hnutí život, to je jaderný energetik, Karel Simon, což je lesník. Takže takhle to asi bude sestaven ten druhý panel. Třetí panel, který moderuje Petr Žantovský, ten se má týkat historie a zkreslování historie. V něm bude mluvit Jirka Kobza, Jiří Hejlek, ten filozof, historik Petr Bahník, a asi se tam ještě objeví Standa Novotný. A ten čtvrtý, poslední panel, to bude panel mladých lidí, kde by měl vystoupit Matěj Gregor, Michal Urban, toho nevím, jestli posluchači znají, ale jestli ne, tak určitě jen upozorňuji. Je to počítačový analytik, takový nesmírně chytrý člověk a zároveň kdysi šéfoval tady české pobočce Generace Identity. Nikola Zbozilová, která teď pracuje jako asistentka pro Ivana Davida, ale je to ekonomka, taková jako taky velice fundovaná slečna. A ten poslední bude moment, co se mi dneska měnilo, takže to řeknu, Jan Gregor, což je právník z Aliance pro rodinu. Mm-hmm. Takže takový ten program vypadá teď v tuto chvíli, ale ještě tam máme nějaká jména úplně v záloze. Třeba, já nevím, co mi teď napadá, no, to třeba ještě později, ale prostě nevylučuju, že se to ještě trochu změní. Kromě toho, poprvé v letošním roce bude tam ještě taková jako druhá scéna. V té už opravené sípce budou takové menší semináře, jestli to nazvat, nebo takové menší akce. Takže Aleš Přichystal, kterého možná někteří znají jako šéfa zemské domobrany, tak ten tam pokřtí svoji novou knihu. A čeho si já zvláště považuju, to je takový intelektuální bombonek, a to bude diskuze jeden na jednoho Josef Skála proti Ivo Budilovi. A měli by řešit takové věci, jako náš pohled na osvícenství, otázka svobody, rovnosti, moderních politických ideologií, takové ty složitější intelektuální věci, ale doufám, že to bude zábavné. Jo, mezi těmi, které ještě nemáme potvrzené, ale furt ještě doufáme, je třeba Petr Obejšek. Takže opravdu není to úplně pevné v tuto chvíli, ale takhle nějak by to mělo vypadat. Tak a teďka ještě, jak to bude probíhat? Teďka ty jsi říkal, že tam bude zřejmě ten hlavní stán, kde bude to hlavní řečniště a v té opravené sívce to bude probíhat současně, nebo se to bude prolínat, nebo se to bude navazovat na sebe?
No, že jo, to, že jo, ano, že jo, bude se to prolínat. My to samozřejmě se budeme snažit dělat tak, aby nezačínaly ty programy ve stejnou dobu. Ale nějak se to překrývat bude, protože to bychom jedno nebo druhé museli rušit nebo dělat příliš velké mezery. Navíc do té sípky se, předpokládám, že tam se nevejde víc než 20 nebo 30 lidí. Takže tam by měly být ty programy takové, ty spíše jako, o které čekáme, že o ně nebude takový zájem. Ne protože byly špatné, ale protože jsou třeba tak specializované. Takže ano, budou tam nějaké chvíle, kdy si člověk bude muset vybrat, jestli půjde do sípky nebo k hlavnímu pódiu. Ten hlavní pořad bude začínat v kolik hodin? Bude začínat v 11 hodin, ale ještě předtím od 10 hodin bude katolická mše. To bylo taky už v loni i předloni. Ano, ano, vlastně stejný půdorys jako loni a předloni. A závěr toho celého programu počítáte asi tak? Počítáme 18 hodin, ještě tam mezi tím bude nějaká hudba, to jsem neřekl, dva písničkáře jsme pozvali, oba jsou takový zajímavý, takže i to by snad mělo být fajn, ale když říkám, že skončíme v 18, tak to je možné, že se to protáhne, tak, takže tak, nakonec to klidně může být až do 7 večer. Ta jenom to je přesně o to, aby ti naši posluchači, kteří se tam budou chystat a příznivci této akce, aby věděli zhruba ten časový harmonogram. Já musím ještě teďka dodat, že na rozdíl od toho, co jsem říkal posledně v pondělí, tak jsem se spojil s paní doktorkou Tomkovou, což je hlavní teda majitelka zámečku a organizátorka. Nebude se tam provozovat nebo provádět žádné kontroly bezinfekčnosti, prosím pěkně. A já věřím, že to proběhne všechno v pořádku a Svobodné rádio tam bude. Určitě tam bude, protože tam je tolik významných lidí, se kterými by stálo vždycky udělat nějaký ten vstup do vysílání. Takže to je jenom na upřesnění tohoto a jak to bude organizačně potom. Tam, bude tam přece nějaké občerstvení, bude tam dostatek tojek? Protože ano, to jsem chtěl říct, bude tam dostatek tojek, jako víte, že o nich byl dostatek, bude jich opět dostatek, bude tam občerstvení, jak ty nějaké klobásy, tak nějaké bagety, tak pivo, nealkoholické nápoje, tyhle všechny věci tam budou. Budou se tam samozřejmě prodávat knihy, takže jak jsem jmenoval ty řečníky, tak určitě každý z nich, pokud něco napsal, tak tam ta kniha bude jako i v prodeji. Parkování je taky zajištěno. Já si myslím, že tím, že už to běží třetí rok, tak že nemusíme čekat nějaké organizační problémy. Přesně tak, protože už se zaběhlí. Ano. Takže já nevím, jestli bys chtěl něco specifického ještě dodat. Já bych jenom tak možná k tomu celkově dodal. Samozřejmě rád bych pozval, to je samozřejmé, ale rád bych jako poprosil o takovou vstřícnou atmosféru, protože ten první ročník byl takový, že nás všichni podporovali a ten loňský ročník už byl takový trochu nervóznější v tom, že ten měl pocit, že mluví málo, ten měl pocit, že tam není ten, pak nám někdo jiný odřekl, my jsme za to ani nemohli, nicméně jeho fanoušci nám potom psali, že jsme nějací špatní lidé, že jsme tam nepustili, to třeba ani nebyla pravda a prostě tak bych rád poprosil, abychom si to spíš zkusili užít, zvlášť i potom takovém nervózním letošním roce, kdy se objevily nejrůznější názorové rozdíly a třenice, tak aby ten den toho 21. srpna byl takový pokojný. Poprosím lidi, aby byli tolerantní, protože opravdu jsme se snažili ten program udělat nejlepší, jaký jsme mohli. A připomínám, že kromě toho, kromě těch lidí, co jsem tady vyjmenoval, tam určitě bude i spousta hodně zajímavých osobností, které normálně neuvidíte a kteří tam budou mezi lidmi, bude možné si s ním potřást rukou, možná třeba vypít pivo, pohovořit, to taky není úplně samozřejmé, takže rád bych prostě poprosil o tu stísnost a o tu dobrou náladu. Tak ještě mám několik dotazů. V první řadě jsem se někde dočetl nebo slyšel, že by měl být údajně tento, v podstatě toto setkání v Příčovech pod záštitou prezidenta republiky. Ano, to potvrzuju, to jsem asi měl říct. Pan prezident Miloš Zeman nám poskytl svou záštitu. Ten diplom s jeho vlastnoručním podpisem je okopírován, visí na té webové stránce vlastenecké setkání.cz.
A je i docela možné, že se tam osobně objeví pan Ovčáček. On ještě nezná svůj program, ale slíbil, že se bude snažit, aby se tam dostal aspoň na chvíli. A další důležitá věc, jak je to se vstupným? Neplatí se tam žádné vstupné, není zapotřebí žádnou předchozí registraci. Bývá to tak, že u vchodu tam bude nějaká krabice, takže kdo se chce podílet na nákladech nebo kdo nám chce nějak pomoci, může něco hodit do té krabice a rozhodně nebudeme prodávat žádné lístky, nic takového. To znamená, že se nikdo nemusí registrovat, nikdo se nemusí nikde hlásit. Zkrátka, ti, kteří by chtěli ty osobnosti, které si vyjmenoval, slyšet nebo si s nima i popovídat, tak tam může jednoduše přijet a může se toho zúčastnit. Přesně takhle. A připomínám, jsou lidé, kteří tam třeba nemůžou být celý den, přijedou na hodinu, na dvě. Já myslím, že i to má cenu. Jednak tam prostě přijet na chvíli, vidět zajímavé lidi, pobavit se s nimi, jak kdo může. A přesně tak, tak já můžu říct si za nás, za Svobodné rádio, že my se tam určitě dostaneme až popolední. Takže ještě mi řekni, o které ty, to je teďka spíš pro nás, o které ty lidi, kteří to budou začínat, přijdeme. No tak jestli přijedete až popolední, tak celý se přijdete o ten první program, to znamená o Honzu Kellera, Zdenka Koudelku, Benjamina Kurase, Milenu Míčovou a asi paní Málkovou. Když budete mít štěstí, chytíte ještě ten program, ještě ten panel s profesorem Čermákem. Když ne, přijdete i o něj. Budeme se snažit přijet co nejdřív. Tak, jdeme na další naše téma a to je téma z svého ranku, protože máme dneska domluvené tři témata. Takže já jsem nedávno četl, Petře, takový výzkum veřejného mínění a bylo to pěkně teda zpracované a bylo to o přijímání nebo náhledu veřejnosti k přijímání těch migrantů. A zatímco vím, že na západ od našich hranic, tam v těch demonstracích proti těm migrantům je poměrně hodně mladých lidí, tak tady ta kategorie 15 až 25 byla nejvstřícnější. To znamená, že tito lidé v tomto věkovém údobí, těm by nevadilo, kdyby sem přišlo větší množství těch migrantů, odůvodňovali tím, že jim potřeba pomoc. Tak na rozdíl od třeba západu, kde už od toho roku 2014-15 ty mladí vyrostli, mají jiný názor, čím to je. Nejvíc to je, odmítají lidé ty kategorie 55+. Tam ty předtím ty kategorie, co jsou, protože to je rozčleněné, tak tam to bylo zhruba 50 na 50. To znamená v kategorii od 25 do 35 a 45 až 55. Tam to bylo takové, jako bych řekl, na remízu. Ale nejvíc právě byli vstřícní k tomu ti mladí. Čím to je? Tak, já jsem si na ten výzkum díval a první věc, to je samozřejmě takové velice nešťastné a že to v Čechách začíná být standardem. Asi se tady byl nějaký výzkum, který proběhl za peníze daňových poplatníků a zpráva z toho výzkumu je tajná nebo neveřejná. Takže já znám jenom ten nový článek. Já ale taky, ano. Já bych se samozřejmě potřeboval podívat více do toho výzkumu, vidět tu celou zprávu, vidět tu metodiku, vidět i těch tabulky, takže mohu komentovat jenom to, co se objevilo v tom článku, což nutně bych řekl, že bude trochu povrchní. Nicméně, já si myslím, že ten výzkum nakonec nedopadl tak špatně. On je tam totiž, sice tam je nadpis, který napsali Novinky, Češi chtějí pomoci uprchlíkům. No, ano. Ale když se podíváme pořádně na ten graf, který tady je, tak to vůbec nevypadá, že by Češi chtěli pomáhat nějakým uprchlíkům. Ale vůbec. Ono to dokonce je tak, že ta otázka nezněla, jestli lidé podporují migraci nebo uprchlictví. Ona ta otázka zněla, jestli to je tak, jako že vláda má něco udělat jako proti tomu, aby k nám nemohli přicházet. Jo, což je samozřejmě daleko tvrdší. Jestli se máme bránit před tou migrací. Tady je vlastně otázka,
jak je důležité, nedůležité, aby byla, aby, jak je důležitá nebo nedůležitá ochrana proti migraci. Jo, takže vlastně to nejsou jenom to, že ti lidé by byli tolerantní k migraci, ale ještě jako, nebo netolerantní k migraci, ale ještě chtějí, aby česká vláda vyloženě něco dělala proti té migraci. A když se na tuhle otázku podíváme, ona je v tom článku docela nízko, ale to je ta klíčová otázka, tak zjistíme, že 80 nebo nějakých 46, on to tady není pořádně vidět, ale téměř 90% těch dotázaných chce, aby česká vláda něco aktivně dělala proti migraci, když se podíváme na celou společnost. Takže to podle mě vůbec není tak, že by to bylo promigrační, ten titulek je zkreslený a neodpovídá tomu, co bylo naměřeno. Ano, souhlasím. A pak je tady zajímavé rozčlenění podle věkových kategorií. To je to, co si zmiňoval, Vladimíre. A mně tady přišlo hodně zajímavé to, že je poměrně malý rozdíl mezi těmi mladými, tam je kategorie 18 až 29, a těmi trochu mladšími, jak se teď říká, mileniálové. V podstatě se dá říct, že od těch 44 let dolů jsou ty výsledky hodně podobné. A ti jsou skutečně vstřícnější vůči migraci, ale pozor, i mezi těmi mladými téměř 80% lidí chce, aby česká vláda něco aktivního dělala proti migraci. To znamená, ani oni nejsou takoví, že by tady všichni chtěli ty, že by tady většina z nich chtěla nějaké uprchlíky. Nicméně souhlasím s tím, že je to i tak značný posun proti těm starším. U těch starších chce tohleto, aby česká vláda něco aktivně dělala proti migraci, přes 90%. Jo, takže je tam nějaký posun, ale můžeme říct, že obě ty skupiny, i ti mladí, i ti staří, jsou proti migrační. Potom ještě taková zajímavost, že ono, i když tady mají čtyři věkové kategorie, tak fakticky se to podle těch dat dělí do dvou skupin, od 45 let a nad 45 let. To znamená, ten, komu je 40 a jeho třeba dneska 17-leté dítě, asi mají v zásadě stejný názor, jsou o něco vstřícnější vůči migraci, než řekněme já, kterému je přes 50, nebo ty Vladimíre. Ale ani oni na tom nejsou tak špatně a to, že ti mladší jsou o něco vstřícnější, já bych to asi přikládal celkově tomu, že už vyrostli v takové té době, která je více formována médii, cítí se kosmopolitněji, je to tak jako, že se předpokládá nebo je tlak na ty lidi, aby byli takový jako spíš promigrační. Takže to všechno dohromady, ano, snaží se podobat více těm, kdo žijí v západní Evropě, ale pořád bych řekl, že to není zase tak tragické. Tam je ještě jedna velice důležitá věc. Skoro všechny ty kategorie, pokud se dobře pamatuju, protože já taky vycházím z toho článku, tak oni byli proto, že by se nejvíce mělo pomáhat těm zemím, odkud ty migrace pocházejí, ty migranti. To znamená, tam, že by se měly vytvářet nějaké pracovní příležitosti, tam by se měla ta pomoc směřovat do těch zemí, namísto toho, aby se je zvali do Evropy, to už dodávám já, a tady se jim z našich daní dávaly dávky, takže jen nic se musí pracovat. To je to, co ano, říkal to, už prezident. To taky dělá ten dojem, i když já teda to musím dodat, viděl jsem jenom ten novinový článek, bohužel jsem neviděl celou zprávu z toho výzkumu. On toto už přeci říkal prezident Miloš Zeman, sklidil za to u těch sluníčkářů veliký nadávání a já nevím, co ještě, že bych sem neměli pomáhat migrantům tady s těmi dávkami, které je nemotivují k práci, ale že bychom jim měli vytvářet pracovní místa, aby nemuseli utíkat. Já si myslím, že to tak je. Ono je to i přece jako, zase někdy to říká profesor Keller, my jim přece nechceme krást jejich lidi. My chceme jim pomoct, aby si oni sami mohli ve svých zemích vyřešit jejich problémy. Otázka, jestli to umíme nebo jak dobře, často to dopadá, takže když Evropané se snaží někomu pomáhat, že je to potom ještě horší v té třeba asijské nebo africké zemi. Ale dává to rozhodně větší smysl, než abychom je vytrhovali z jejich prostředí a stěhovali je sem do České republiky a tady co s nimi a co my s nimi a co z toho bude. A zdá se, že to ti lidé vidí, protože ty výsledky takové jsou. Já se koukám i na otázky ohledně vracení a podobně. Já bych řekl, že ty výsledky jsou masivně protimigrační. Jedně ten titulek je takový bláznivý. Ten titulek je právě schválně takhle udělaný úplně opačně, než vychází z toho článku
Ano, ten asi opačný, měl, opravdu jo. Asi měl v podstatě přilákat to čtenáře, protože nevím. Další otázka je na tebe, tedy jak ty vnímáš to začleňování, které se nedaří a které tady prosazovala už od roku 2015 Angela Merkel, a to začlenění, tu integraci. My tady máme několik neziskovek, které čerpají už řadu let velké peníze ze státního rozpočtu na integraci těchto lidí, ale na druhou stranu se tvrdí, že tady žádné nemáme, ale my víme, že tady jsou a ono se to nedaří. Nejsou to vyhozené peníze. Já jsem se koukal, co oni tisknou nějaké papír, nějaké brožurky na křídovém papíru, všechno tohle, ale to nic jiného se neděje. A ono to je vidět i z těch, když se podíváme do jejich výročních zpráv, že tam téměř všechny ty peníze jdou na jejich platy. A nebo jdou na nějaké služby, což většinou znamená, že u nějaké zpřízněné právnické firmy koupí další věci. Ono je tady totiž dokonce otázka, jestli vůbec činnost těch organizací, neziskovek, nebo jak jim budeme říkat, nevládních organizací, jestli vůbec směřuje k tomu, aby se integrovali. Protože vezmeme si třeba, kolik tyhle ty neziskovky podávají žalob na český stát a ta žaloba vždycky vlastně říká, že český stát nutí někoho, aby se integroval, aby se tady nějak přizpůsobil něčemu. Nejznámější je asi ta hijabová kauza, ale ono je takových spousta. A ta neziskovka tvrdí, že oni se naopak nemají přizpůsobovat. To znamená, oni to fakticky jsou, já bych řekl, proti integrační neziskovky. Jo, vlastně jejich činnost nesměřuje k tomu, aby ti lidé tady se stali Čechy, aby se asimilovali, nebo Moravany. Ona směřuje k tomu, aby zůstali jiní, aby si podrželi ty svoje návyky, se kterými přišli z nějaké pouště nebo z nějaké africké země. To je úplně absurdní. A druhá věc, která také, myslím, hodně ukazuje, když vidíme nějakého cizince, který tady žije už nějaké roky a je dobře integrován, to znamená, že si osvojil naše zvyklosti, mluví česky, často bychom to třeba ani nepoznali, nebo možná třeba trošku pod barvy pleti, nikdy ani to ne. Kdo z nich prošel nebo použil službu nějaké neziskovky? A zjistíme, že nikdo. Ti lidé sem prostě přišli, tady si nějak scháněli práci, nějak tady žili, seznamovali se, nešli do žádné neziskovky, aby je tady integrovala. To znamená, že v tuto chvíli se zdá, že pravděpodobně, kdyby ty všechny neziskovky byly od minuty zrušeny, tak bychom mohli čekat, že integrace bude hladší než s nimi. Ano, oni přesně dělají to, co si správně popsal. Oni akorát hledají právníky, mají tam právníky a ty zastupují tyhle ty migranty při žalobách na ten stát. No, v podstatě to nechtějí, ale další věc ještě se tě zeptám, což mi teďka mě to napadlo. My tady máme neziskovky, třeba Člověk v tísni, který vybírá šílené peníze ze státního rozpočtu, veliké peníze, snad nejvíc. Teď nemluvím o tom, kolik dostává peněz ze zahraničí, neprůkazně. Ale když bylo to veliké neštěstí na té Jižní Moravě, tak oni, kteří mají rozpočet, já nevím kolik, jestli mají okolo 10-12 miliard, tak oni tam řekli, že jejich účelovost není pomáhat tragédiím, živelným po katastrofách, ale pomáhat v zahraničí. Takže tam poslali jenom 1 000 000 korun, přičemž lidé sami ze sebe, od sebe vybrali přes 1,2 miliardy korun. Jak se dívat na tyhle ty neziskovky, jako je třeba Člověk tísní. Abych se ti přiznal, tak mě teda pijou krev už dlouho, ale tímhletím si mě totálně znepřátelili. Já myslím, že nebo jako pro mě ta zpráva byla také svým způsobem překvapivá, ale já jsem si, když jsem nad tím přemýšlel, položil ještě jednu otázku. A sice, my víme, co tady Člověk v tísni dělá v České republice. Víme, že chodí do škol, víme, že vypracovává nějaké studie o tom, jak jsme tady všichni xenofobní a rasističtí. Víme, že podává různé soudní žaloby a podobně.
Má tady jednu divizi, která se zabývá exekucemi. To je užitečná divize, ale to je malička. Takže naprostá většina toho, co tady člověk v tísni v České republice dělá, jsou politické aktivity, které nemají vůbec co dělat s žádnou dobročinností. A tvrdí nám, že jsou někde v cizině a tam, že dělají něco úžasného dobročinného, tam, že pomáhají těm chudým lidem a těm nemocným a tak. A já jsem si teď položil otázku, jak si můžeme být jisti, že člověk v tísni, když je někde v cizině, že tam dělá něco dobročinného, co pomáhá tamním chudým lidem. Není to náhodou tak, že oni i tam dělají jenom čistě nějaké politické činnosti? Protože víme, že třeba že z Ruska, že už by vykázáni. Protože se ukázalo, že tam nedělají žádnou dobrovolnickou činnost, která by pomáhala lidem, pomáhala v nemocnicích nebo sirotkům nebo něco takového, že tam dělají čistě politickou činnost. Bělorusko. Ano, v Bělorusku to samé. Viděli jsme, že stejnou ostudou to skončilo na Donbase. To znamená, kdekoliv se jim někdo podívá na zoubek, to není jenom v České republice, tak se ukáže, že oni vůbec žádnou dobročinnost nedělají, vůbec nepomáhají žádným nemocným, že všude na světě jenom mají nějaké politické programy. Pokud někomu pomáhají, tak to je úplně někde okrajové. On je vlastně úplně absurdní tohle to pak nazývat nějakou dobročinnou organizací. Je to tak. Jdeme na další téma. Já si myslím, že to bude téma, které nám vydrží do konce první hodiny. A to je, ty jsi napsal článek v Parlamentních listech, myslím, že byl, kde si docela ostře odsoudil Nejvyšší správní soud za to, že vynáší v podstatě výnosy soudní, které ruší vládní opatření kvůli těm opatřením proti koronaviru, a nazval si ten soud, že je spíše protilidový. Já se teda, mám teda opačný názor, protože jestliže stát, tak to vidím já, něco chce od lidí a udělá to ze zákona, tak ten zákon by měl být propracovaný natolik, aby se tady nestávaly excesy a aby ten Nejvyšší správní soud neměl v podstatě práci, ale jestliže tady 33 nebo 32 výnosů státu ten ústavní soud zrušil, tak tady je něco špatně, nezdá se ti, a to není proti lidem. To je proto, aby se tady zachoval právní stát přeci. No, já bych řekl, že jako občan potřebuji právní stát spíš v takových věcech, aby nikdo nemohl svévolně zabavit můj majetek, abych se nedostal do vězení za to, že využívám své právo na svobodu projevu a podobně. A tady že nevidím, že by ty naše vrchové soudy něco podnikaly. Tady naopak vidím ty vrchové soudy, že zvýhodňují různé hijábnice, různé skupiny deviantů a podobně. Kdy se stalo, že by se někdy některý z těch soudů zastal obyčejného člověka? Takže jako nemám k těm soudům celkově důvěru. A tohle to je jedna věc. Druhá věc je to, a to se vlastně týká nejen toho soudního rozsudku, a celkově těch opatření. Já myslím, že musíme počítat s tím, že státní správa, tak jak funguje v České republice a i v jiných evropských zemích, že je prostě docela neschopná. Nebo já bych řekl, nejen neschopná, ale taky zkorumpovaná. Prostě cokoliv pan Babiš rozhodne, že se stane, tak vždycky ti úředníci to udělají tak, že v tom bude nějaká míra korupce, nějaká nešikovnost, něco se stane pozdě, bude v tom prostě něco mizerného. Já bych si moc přál, abychom měli lepší státní správu, abychom měli neúplatnější úředníky, aby všechno fungovalo lépe, ale prostě svět není ideální, už nežijeme v roce 2000, ale jsme 20 let po vstupu do Evropské unie, naše státní správa podle toho vypadá, a kdybychom měli se vším čekat na to, až ti úředníci to budou dělat úplně dokonalé, tak by se nestalo nikdy nic. Proto je takové logické řešení, nebo správné by dle mého soudu mělo být, že soudy budou napadat ty body, ve kterých se státní správa chová skutečně špatně a skorumpovaně. A ne, že budou schazovat celá velká řešení, protože to je potom nakonec vláda nemohla dělat vůbec nic, cokoliv vám Babiš rozhodl nebo kterýkoliv ministr, vždycky mu to nějaký soud schodí, no tak pak teda ať to rovnou rozhodují soudy, pak nemusíme platit vládu a nemusíme parlament. To s tím naprosto souhlasím, s tímhle tím, protože my tady máme díky panu Rychetskému a ústavnímu soudu, tak my tady máme další
v podstatě mocenské středisko, kromě moci výkonné, legislativní, soudní, tady máme ještě ústavní soud, který je nade vším a ten tady v podstatě rozhoduje jako nad vládou. No nicméně, jestliže tady vláda vydává opatření protikovidové, které je naprosto v rozporu se zdravým rozumem, vysvětlím. Já jsem četl takhle. Co se týče covidu, tak jsou vědci, významní vědci, jak na jedné straně, tak na druhé straně. Zatím se nedokáží domluvit, ale vím o tom, že zatím ty roušky, které se museli nosit, tak ty nezbudily takový odpor jako ty respirátory. Přičemž tyto respirátory, když se podíváš, tak jsou určeny proti prachu. Ale vláda nám je nutí, abychom nosili respirátory a přitom ty respirátory na ten virus působí asi tak, jako kdyby si chtěl chytit komára plotovým pletivem. Naprosto neúčinný. To je... No ne, takhle, že ty respirátory jsou účinnější než roušky, ale jsou drahé, špatně se v ní dýchá a tak dále. Ale já jako naprosto souhlasím s tohletou námitkou, stejně jako souhlasím s námitkou, kterou jsme se tady povídali před vysíláním, že přece, že někdo má protilátky, tak není žádný důvod s ním zacházet jinak, než někým, kdo je očkován. A on ty protilátky získal prodělání nemoci. A to jsou, já bych řekl, věci, kde je, nechci říct zjevné, ale vysoce pravděpodobné, že ta vládní nařízení obsahují chybu. To samé, jestli je zapotřebí, aby na malé krámky se vztahovala stejná zavírací pravidla jako na velké a podobně. Jo, zase, a těch věcí bychom našli desítky. A myslím, že je naprosto legitimní, jestliže soud řekne ano, tady je chyba, tady to vládu tady doplň, udělej to trochu jinak, nebo najdi lepší zdůvodnění, nebo já nevím co. Ale my vidíme ještě něco trochu jiného. My vidíme, že cokoliv se podá k soudu, že všechno ty soudy, ten nejvyšší správní soud, automaticky shodí. Není vlastně nic, co by té vládě dovolil dělat. A že takhle to zase smysl nedává. Vláda musí něco dělat, ona je odpovědná. Nemůže si nechat schazovat úplně všechno, co existuje. Zeptám se tě ještě, taky jsme se o tom bavili, ale z jiné strany. Já jsem přesvědčen o jedné věci, že tady je snaha, a to není česká specifika, to není české specifikum, to je celosvětové, tady je snaha proočkovat proti tomu covidu v podstatě celou planetu. Přitom se ví, že u nás ta EMA, tedy Evropský ústav, který to kontroluje, něco podobného, jako je u nás SÚKL, neuznává čínské a ruské vakcíny. A uznává přitom, většinou se tady očkuje Pfizerem, ale Pfizer sám říká, že klinické zkoušky končí až v roce 2023. To tedy znamená, že vláda a ministerstvo zdravotnictví, které vyloženě nutí lidi očkovat, z nich dělá pokusné králíky, protože samotná firma, která mimochodem firma Pfizer právě za takovéto neoprávněné klinické zkoušky v Africe zaplatila obrovskou miliardovou pokutu, vůbec největší pokutu v historii WHO, právě proto, že tam dala nevyzkoušené vakcíny pro děti a byly tam neskutečné množství případů postižených dětí, úmrtí, ale do životě postižených. Přesně za to, co udělá teďka. To znamená, nebyly tam provedeny dostatečné době klinické zkoušky. A to mě vadí. Tak, Vladimíre, já mám pocit, že tahle otázka se netýká jenom Pfizeru, že se týká obecně celé té očkovací kampaně. Ano, Johnson, Moderna, ano. Ano, v zásadě všude je to stejné. A on nakonec, když přišli k těm Číňanům, také zjistíme, že oni to nemohli testovat déle než ostatní, takže vlastně je v podstatě stejný problém. A já bych řekl, když máme takhle komplexní věc, takhle složitý problém, je dobré se na to podívat jakoby nejen na ten jeden výsek,
jak vypadá ten jeden protokol z toho očkování a na celou tu koncepci. A když se na to podíváme, tak si všimneme, kdo je ten v celé Evropě, dokonce možná v celém západním světě, kdo nejvíce tlačí očkování, který stát. To není ani Merkelová, to není ani Macron, to je Viktor Orbán. Totální jednička v očkování a země, která jde nejvíc do očkování, má tam nejtěžší ty podmínky, nejvíc nutí svoje lidi, Maďarsko. A já si říkám, opravdu jako tomu věříme, nebo dokážeme tak snadno zkousnout, že by Viktor Orbán byl totálně nezodpovědný, že by vystavil Maďary úplně zbytečnému riziku, že bral úplatky od nějakých farmaceutických firm. Mně se to prostě nezdá. A já teď, i kdybych sám nebyl sociolog a neuměl si spočítat ty tabulky, tak stejně bych věřil spíše Viktoru Orbánovi, než třeba Luboši Volnému. A to proti Lubošovi Volnému vlastně osobně nic nemám, ale prostě Viktor Orbán je pro mě důvěryhodnější osoba. A jestliže tedy to Maďarsko jde do toho takhle nesmírně tvrdě do toho očkování, já bych teď tady mohl číst z jeho posledního projevu, co všechno teď zavádí v Maďarsku. To je pro nás úplně nepředstavitelné, to bychom tady sami měli revoluci do druhého dne, kdyby se něco takového stalo tady. Tak nedáme mu alespoň šanci, že by teda ta jeho verze také mohla být správná, protože se mi to nezdá po tom, co udělal proti migraci, po tom, jak chrání proti různým deviantům své Maďary, že by jen tak z ničeho nic se nechal uplatit. Já nevěřím, že by se Viktor Orbán nechal uplatit, to ne, ale ani Viktor Orbán není mesiáš a má spoustu chyb. Podívej se, s kterými nesouhlasím tedy. Podívej se, on na jednu stranu tady se vzpírá nesmyslným nařízením Evropské unie a na druhou stranu jde plně na ruku Spojeným státům a dokonce požádal o to, aby tam Spojené státy nebo NATO, protože tady se za Spojené státy skrývají za NATO, aby tam američani udělali vojenskou základnu. To za prvé, za druhé má hegemonistické snahy a jeho touha je udělat zase velké Uhersko. Takže ne všechno, co udělá pan Orbán, je dobré. Jedna z těch věcí, které protestují, to tedy neřekl, že tam ty lidi proti tomu masivně protestují, právě proti tomu, tak je i tato věc s tím covidem. Druhá věc, vem si olympijskou letadlo na olympijskou výpravu do Tokia. Jak je možné, že první, kdo byl označen jako pozitivní vedle toho doktora Voráčka, byl dvěma dávkami Pfizeru očkovaný plážový volejbalista Perušič, který přiznal, že kromě doby, kdy přijímal potravu, kdy jedl, tak si na rozdíl od ostatních nesundal respirátor a přesto byl první ze sportovců, který byl nakažen covidem. Byl v podstatě v karanténě tak dlouho, že nestačil první zápas a pak ho pustili, i když byl neustále pozitivní. Tak na co máme očkování, a teď nemyslím jenom Pfizer, je to Moderna, Johnson & Johnson, AstraZeneca a další, když to proti tomu covidu nezabírá. Vinci Izrael je 98% pro očkovaných a dneska tam mají šílenou znova ta delta, nebo která se to jmenuje, a znovu tam mají šílenou vlnu. Takže tak. Oni nám nutějí očkovací látku, která, a tak já to znám z mládí a z dřívějška, že když jsem dostal očkování proti tuberkuloze, tak jsem ji nedostal. Když jsem dostal to očkování proti tetanu, tak mě to bránilo. Chránilo, abych se nenakazil. Ale tady se oočkujou lidi proti covidu a oni ho dostanou. Tak na co to je? Tak já se tady pokusím tohleto vysvětlit, protože to se obávám, že je nedorozumění a myslím, že já jakožto člověk znalý statistik tohleto můžu vysvětlit docela dobře. První věc, není to tak, že v Izraeli bylo naočkováno těch 90%, já tady koukám teď na web, je to 60. Nicméně, skutečně já se k tomu vrátím, ten izraelský případ ukázal,
že vakcína Pfizer, která tam byla použita, má, je časově omezená. Protože ti, kdo byli očkováni v dubnu, se zdá, že jsou chráněni, ti, kdo byli očkováni v lednu, jsou na tom špatně, že teda funguje jenom asi půl roku. Ale pojďme k tomu letadu. To je totiž zajímavější příklad. U každé vakcíny, a já i podle toho jsem si vakcínu vybíral, když jsem se nechával očkovat, se uvádí nějaká takzvaná účinnost. Třeba u toho Pfizeru je to 96%. To znamená, že 4 lidé ze 100 se mohou nakazit i poté, co byli očkováni. A já bych si samozřejmě přál jednu vakcínu, která bude plných 100%, ale taková vakcína neexistuje. Ani ty vakcíny, co jsme dostávali jako děti, žádná z nich neměla plných 100%. Vždycky tam bylo nějaké maličké procentíčko těch, kdo se mohou nakazit i přes to očkování. A to jsme vlastně i viděli v tom letadle, kde bylo celkem 5 nakažených a z těch 5 nakažených byly 4 neočkovaní a 1 očkovaný. Možná, že kdyby nebyl očkován nikdo, takže by těch nakažených bylo 15 nebo 17. Takhle to z těch všech očkovaných, který tam byla většina, postihlo jenom jednoho jediného. A samozřejmě je to škoda, je to špatně. Já bych si přál mít 100% vakcínu, ale takovou prostě zatím nikdo neumí vyrobit. Ale to se netýká vakcín, to se týká všech léků. Žádný lék nemá plných 100% účinnost. Vždycky je tam nějaké procento lidí, na které to nezabere. Ano, to máš naprostou pravdu. Jenomže ono těch lidí, kteří byli vakcinováni a nakazili se covidem, tak ono jich je víc než oni 4%. Protože máme tady spoustu čísel, které tady jsou. Já už jsem například, nevím přesně, já už to nepamatuju, kde přesně to bylo, ale bylo tam přes 6 tisíc mrtvých lidí v souvislosti s očkováním. To je jeden problém. Ale druhý problém je, proč jsou diskriminováni, to je ten hlavní problém, proč jsou u nás diskriminováni zdraví lidé? Jestliže člověk je zdravý, nevykazuje žádné příznaky, má negativní test, proč ho do prčice práce nutí do očkování, když tomu nevěří? Dobrá, já se zase vrátím do středověku, kdy se objevily nejrůznější epidemie vážných i méně vážných nemocí a kdy se objevilo slovo karanténa. Slovo karanténa je od 40 a spočívá v tom, že vezmeme úplně zdravého člověka a 40 dnů ho někde držíme. Až po těch 40 dnech ho pustíme. A je ta otázka, kterou si Vladimír položil, jak je tedy možné, nebo proč, někde držet 40 dnů zdravého člověka? Proč to vlastně celý konec středověku a celý novověk se takhle naprosto běžně dělalo? No, ten důvod je ten, že my o spoustě lidí nemůžeme vědět, jestli náhodou v sobě nenesou ten bacil a jestli nemohou někoho nakazit. To znamená, tak jak se to dělalo historicky, se ti lidé, kteří byli podezřelí většinou neoprávněně, prostě někde drželi 40 dnů, až po těch 40 dnech mohli jít dále. A můj názor je, že prostě tohle to není dobrá metoda, že nechceme pořád nějaké karantény, že nechceme pořád nějaké roušky, nějaké ty, já nevím, respirátory nebo něco jiného, žádná omezení, teď furt nějaké kartičky, jestli člověk něco má, něco nemá, stejně se to bude falšovat. Teď to je přece o tolik jednodušší normálně ty lidi oočkovat. Ano, nebude to působit na 100%, ale na těch 96%. Ty čínské vakcíny mají o něco nižší účinnost, ruské mají stejnou jako ty americké. To znamená, že se tak sníží ta pravděpodobnost, že se to bude přenášet, že prostě bude moct normálně žít, prostě já chci normálně žít. A jako občan říkám, že to je normální bezpečnostní věc. Já chci, aby moje vláda tlačila na to, abychom měli vysokou proočkovanost. Protože prostě taková země bude bezpečnější a bude pohodlnější a bude bohatší. Ano, pokud by ta vakcína byla bezpečná, pokud by ta vakcína nebo ty vakcíny neumíralo tolik lidí, proč ne? Ale druhá věc je tady ještě jedna. Hned, když začal v loni v tom, tady ten COVID řádit, tak první, co bylo, pana Primuly, pozdějšího ministra zdravotnictví, který potom ho byl vyhozený. A já se domnívám, že to byl jediný člověk, který tomu rozuměl, na rozdíl od současného ministra, tak prohlásil, že to bylo ze začátku. Prohlašoval, že se musí republika promořit, že se vytvoří přirozené protilátky
a když se republika promoří, že ten koronavirus nebude a že bude slábnout. Pak od toho musel ustoupit, protože se tady začalo, muselo vydělávat šílené peníze pro Big Farmy. Pro Big Farmu. Česká republika koupila přes 10 milionů dávek a teď neví, co s nimi, protože tomu lidi nevěří. A já se nedivím, já taky ne. Jestli pak víš, máš sociolog, máš čísla v hlavě, jak dlouho trvalo, nežli po objevu léku proti TBC se začalo plošně vakcinovat. Jak dlouho se to zkoušelo na dobrovolnicích? Tohle se přiznám, že nevím, ale já zrovna včera jsem si četl Obrnu. Já si to vyhledal. Po Obrně se testovalo jeden rok. Jeden rok po objevu se to rovnou pustilo do plné populace ve socialistickém Československu. Ta Obrna, nezapomínej, že my jsme nebyli první, který s tím přišel. Tam už ta skutečnost byla. V té době se vyráběly velice kvalitní vakcinační látky. Četl jsem o tom takový článek, že my jsme patřili, co se týče tohodle toho lékařského oboru, ke špičce světa. A musel se to zničit samozřejmě, ale abych se vrátil k tomu, 21 let. No dobrá, tak 21 já nechci žít 21 let, že tady 21 let tady budeme ty lockdowny. Ne. Tady dva lockdowny jsou zbytečný. Ty lockdowny to jsou bude, naprosto... To mi bude 73, ale... to já nechci do svých 73 let. To já taky nechci, právě proto o tom mluvíme. Protože si musíme uvědomit, že ty lockdowny jsou naprosto zbytečné. Ty lockdowny byly úplně... Tak my jsme to viděli loňský rok, já myslím, že si Vladimír dobře připomněl, že ta původní koncepce, to nebo jenom v České republice, že ta původní koncepce, to nebylo jenom v České republice, to bylo i v mnoha jiných zemích, například v Velké Británii, kde se říkalo, dosáhneme té skupinové imunity. Pojďme to tedy pustit do populace, pojďme se zkusit ty domovy důchodců držet nějak stranou, a bude to dobré. Problém je v tom, že se ukázalo, že to nefunguje. Kdyby to fungovalo, nebo to zafungovalo aspoň trošičku, tak bychom si mohli pracovat. Jenže my jsme tady udělali ten experiment byl velice náročný, jak na životy, tak na českou ekonomiku, a ukázalo se, že to nefunguje. A řeknu posluchačům, i tobě, podle čeho se pozná, že to nefunguje, protože když jsme viděli, jak narůstá křivka, nejen případů, protože ty případy ty mohou být dané nějakým chybným testováním, ale jak narůstá křivka naplněnosti jednotek intenzivní péče, to je jediné, co je takové pevné, tak ono to šlo pořád nahoru, nahoru, nahoru. Nikde to nespomovalo, dokud nebyly zavřeny lockdowny. To znamená, že je vidět, že jsme se nepřiblížili žádné hranici, kde už bychom se blížili nějaké té skupinové imunitě a kde by to už se zpomalilo. Já bych také radši, abychom to mohli do té populace vypustit, dosáhli skupinové imunity a byli v pohodě. Ale vědy se nás neptají, co my chceme. Vědy se dělají, co chtějí oni. V americkém časopisu American Medical Journal se psalo, to mám od svého kamaráda, který to čet, že do doby, než se vyrobily vakcíny proti covidu, byly považovány za nejnebezpečnější vakcíny proti chřipce. Ty byly považovány ve všech ostatních nemocech způsobených viry, většinou jsou to koronaviry, tak byly nejnebezpečnější. Vakcíny proti COVID-19 jsou podle tohoto časopisu 500krát nebezpečnější. Proč, jestliže si říkal, že se nad Obrnu testovalo rok, protože já jsem říkal, to už bylo převzaté, tak proč Pfizer oficiálně oznámil, že skončí ta klinická doba z klinických zkoušek v roce 2023. Tak, já se nejprve vrátím k té Obrně, abych to doplnil. Ono to bylo tak, že ta vakcína na Obrnu byla vyvinuta ve Spojených státech, ti Američané teda poté, co to vyvinuli, tak publikovali ten recept, protože tehdy se ještě vakcíny nepatentovaly, a
ti vědci tady v tom socialistickém Československu vzali ten recept tak, jak byl publikován, a podle něj tu vakcínu začali vyrábět. A ten rok trval vlastně od té doby, co oni to objevili v té Americe, do té doby, kdy se to tady pustilo. To znamená, že fakticky se testovalo několik měsíců. A já samozřejmě neznám ten článek z toho časopisu, který ty cituješ, škoda, že jsem si ho nemohl přečíst, abych na to nějak reagoval. Nicméně zase umím se podívat na grafy, umím se podívat na statistiky a vidím, že úmrtnost v České republice prudce vyskočila v těch loňských podzimních měsících, ale to na jaře, v tu dobu, kdy tady zřádil covid. A my se teď můžeme hádat, jestli to bylo přímo tím covidem, nebo jeho následky, nebo zavřenými nemocnicemi, nebo nějakým omezením péče, ale prostě v těch měsících to bylo nahoře. Zatímco vidíme, že po očkování to nešlo nahoru. Po očkování je ta úmrtnost normálně dole na té křivce, tak jako je každý rok, nevidím tam žádné zvýšení. Takže já dokonce bych po téhleté zkušenosti řekl naopak, kdyby se byli oni v květnu, když už ta vakcína byla, kdyby se byli vykašlali na nějaké testování a rovnou to dali lidem, tak by to zachránilo určitě přes milion životů. Ale rozumím tomu, že se do toho nikomu nechtělo, nikdo nechtěl převzít tu odpovědnost. Možná, že za války nebo za takové nějaké speciální situace by se to stalo. Ale rozhodně nemůžeme říct, že nám tady ta vakcína zabíjí nějaké tisíce lidí, to je úplně absurdní. Já nejsem vůbec z těch, který tvrdí, jako to říká pan poslanec Volný a podobní, že covid je chřípečka, já jsem ho prodělal a prodělal jsem ho sakra těžkej, že jsem dvakrát myslel, že je po mně a nebyl jsem o to daleko. Nicméně, Petře, rozčilují mě novinové titulky a manipulace. Na covid zemřelo v loni v těch inkriminovaných měsících 31 tisíc lidí. Je to lež. Neumřel. Každý den průměrně, podle statistik, to umírá denně 300 Čechů. V České republice 300 lidí. Průměrně jsou, plus minus samozřejmě, jsou ty počet úmrtí za měsíc nebo za to určitý období 27-28 tisíc lidí. Vždycky na podzim, když byly chřipkové epidemie, tak se to samozřejmě, ta úmrtnost, ta smrtnost zvedla. Takže ten covid, ano, zapříčinil četné úmrtí, zvednul tu smrtnost, to já s tobou souhlasím, ale nebylo to tak strašné. A navíc přiznal bývalý ministr Blatný, že tehdy se do těch statistik uváděli všichni zemřelí, u nichž byl po smrti detekován covid. Takže například při autohavárii zemřel člověk, byl pozitivně testován při pitvě, ale zařadil se okamžitě do úmrtí s covidem. A takhle se zvedaly ty čísla uměle. Já bych teda tohleto s dovolením taky zpochybnil. Především pan Blatný tehdy lhal. To byla ta situace, kdy on měl průšvih, on sliboval, že se nebude zavírat, musel se zavírat, sliboval, že nemocnice budou stačit, nestačily, mezi tím tam měli ty svoje sfalšované zakázky. Takže on naprosto lhal a tehdy na té tiskové konferenci řekl tuhle tu větu, já se na ní pamatuju, která byla naprosto i v rozporu s tím, co bylo normálně uvedeno na stránce ministerstva zdravotnictví. To, že pan Blatný ještě není před soudem ve vězení, to je druhá věc. Ale dle mého soudu by tam měl být. Zase jsme u toho, jak ty soudy fungují. Ale metodika, která visí na stránce ministerstva zdravotnictví a podle které se měly vytvářet listy o ohledání zemřelého, že z těch se potom počítá ta statistika, říkají, že aby byl člověk zapsán jako oběť covidu, tak musí splňovat dvě podmínky. První podmínka, jeho musí podle názoru toho ohledávajícího lékaře být covid hlavní příčinou smrti. Nikoliv jenom mít covid, ale být hlavní příčinou. A druhá podmínka, kterou musí splnit zároveň, je to, že musí být do 12 dnů od toho dne, kdy byl pozitivně testován na covid. To znamená, že například, kdo dostal covid a umřel 16. den na zhroucení plic, tak už není mezi těmi covidovými mrtvými. Takže já mám dokonce za to, že ve skutečnosti to číslo 31 tisíc
není plné, protože Český statistický úřad nenaměl 31 tisíc, ale 40 tisíc. Těch 31 tisíc je údaj ministerstva zdravotnictví a že dokonce na ministerstvo zdravotnictví ještě skoro 10 tisíc zatajilo. Samozřejmě já v tom mohu mít chybu, mohu se mýlit, ale neutěšujme se tím, že ti lidé náhodně umírali na něco jiného. A ono to bylo vidět i z těch celkových čísel, ty si Vladimír naprosto správně řekl, že umírá přibližně 300 lidí denně v těch podzimních měsících a tehdy umíralo více než 600. To znamená, že tam byly opravdu lidé navíc mrtví. Ano, byli. Já neříkám, znova jsem předtím říkal, že nespochybnuju, že covid je svinstvo. Já jsem to dostal, já to mám. A já spochybňuji opatření a spochybňuji nucení povinného očkování. Jo, já spochybňuji to, že z lidí, kteří nejsou očkovaní, ale prodělali covid a mají dostatečný počet protilátek, by neměli se stávat lidmi druhé a třetí kategorie. A to se děje nejenom u nás, to se děje všude ve světě a je to svinstvo. Dříve se dávala žlutá hvězda, nám budou dávat žlutý pásek, který se nechceme očkovat. Tohle je další věc a to souhlasím s tím, že tohle je chyba v té vyhlášce, ať už je úmyslná nebo neúmyslná, já to nedokážu posoudit, ale rozhodně konec konců moji někteří příbuzní prodělali covid a dělali to potom tak, že si chodili jednou měsíčně na test a teprve, když ty protilátky měly velmi nízké, tak se nechali očkovat. Co si myslím, že je racionální přístup. Nenechali se očkovat hned. Ano, souhlasím. A takhle by to mělo být. Já se přiznám, že nevím, jak má tohle ten Orbán v Maďarsku ošetřené. Zkusím to někdy dohledat. Ale tohle je jako jednoznačná chyba v tom. Ale já se znova říkám, jako smiřme se s tím, že prostě naše státní správa dělá chyby, směřím se s tím, že je často i zkorumpovaná, to znamená, že ty chyby jsou úmyslné. Přál bych si, aby to tak nebylo, ale tím spíš prostě myslím, že se musíme prostě té epidemie zbavit co nejrychleji, aby už nebyly záminky zavírat další věci, aby už nebyly záminky vypisovat další opatření, abychom už to měli jednou za sebou a mohli to odfajfkovat. S tím souhlasím. Petře, naprosto s tím souhlasím, protože ty opatření byly mnohdy nesmyslné. Například ježdění stále. To si řekneme po přestávce, protože máme 20. hodinu, tak si dáme teď čtvrt hodinky přestávku, pustíme si pár písniček, no a pak budeme pokračovat, ale já vidím, tady mi neustále už teďka cinká telefon s číslem 731 720 756, to znamená, že už mi lidi píšou SMSky a je to opravdu, jakmile přijde jedna, přijde druhá, takže se budeme věnovat těm otázkám posluchačů, ano? Dobrá, takže za 15 minut. Za 15 minut. Budu. Zatím ahoj, Vladimír. Zatím ahoj. Je po přestávce a já volám Petra Hampla. Petře, slyšíme se? Slyšíme, ahoj, Vladimíre. Tak ještě jednou ahoj a jdeme, než dám prostor lidem, tak tady mám ještě jednu otázku. A proč se neléčili lidé s tím covidem? Oni jim nedávali ty léky. Pak přišel doktor, teď si nepamatuju to jméno, od svaté Anny, nasadil tam těm lidem ivermektin a neměl žádného mrtvého. Proč se neléčilo hned? Já zase si myslím, že tohle je informace, která je trochu přehnaná nebo trochu nadsazená. Jedna věc je, jak byl schopen fungovat náš systém ambulantní léčby a zdá se, že mizerně. Tak, jak české nemocnice fungovaly naprosto výborně a dělali ty lidé nesmírně obětavou práci a strašně tvrdě pracovali, tak ty běžné ordinace nefungovaly tak dobře. Já to přičítám tomu, že české zdravotnictví je takové nemotorné, neobratné, než se něco schválí, než se vydají nějaké metodické pokyny, tak uplyne půl roku, rok a zase je to o tom, jak fungují zdravotní pojišťovny, jak funguje ministerstvo. Vidíme tam tu byrokratickou neschopnost. Přál bych si, aby to bylo lepší, ale on to hned tak není. Kromě toho tady byly ty dva léky, ty jsi zmiňoval ivermektin, ten druhý je isoprinosin, který na některé pacienty výborně zabral. Někteří lékaři na něj nedají dopustit. Jiní lékaři ho ovšem zase poměrně striktně odsuzovali, tvrdili dokonce, že je nebezpečný. Já jsem se koukal na data z výzkumu a zdá se mi, že ta pravda je někde mezi.
že ty léky ani neměly objektivně tak obrovskou výkonnost, ale ani neškodily. Takže asi bylo správné, že se lékařům nechalo, ať to každý používá, jak chce, nebo dělá podle svého svědomí. Ale bojím se, v tuto chvíli nemáme lék, který by tak jednoznačně a všude a ve všech případech snadno zabíral. Respektive oni takové léky jsou, ale zase jsme u toho, než si ty léky odzkouší, aby prošli tím naprosto příšerným byrokratickým kolem. Za mého dětství se léky testovaly půl roku a stačilo to, teď se musí testovat mnoho let, tak mezi tím umírají lidé a nebo prostě celé země mají problém. Já jsem četl na novinkách, na mainstreamu, že v současné době je známých celkem 18 léků, které léčí COVID. A to je jedna věc, když já jsem dostal ten COVID, tak bylo to v loni v listopadu, tak mi doktor řekl po telefonu, protože jsem nesměl do ordinace a měl jsem opravdu špatný ten COVID, opravdu příšerný, bojím se toho, tak abych si bral lék na kašel, kapky, abych si bral ten, jak se tomu říká, paralén a hodně pil. A to bylo všechno, co s čím jsem byl léčený. Tehdy jsem neměl k dispozici isoprinosin. A jenom takový malý příklad, Petře. My jsme to měli, 10. listopadu nás to chytlo a měli jsme to se Soňou opravdu špatně. A včera si byla Soňa nechat změřit ty protilátky, to znamená za 3/4 roku. A má jich tam 1700, což překračuje, říkali ji tam v té laboratoři, překračuje tu normu na dostatečnou imunitu několikanásobně. Rozhodně, to je obrovské, teď jako se mluví o tom, že to dostatečná hladina je 20 nebo 50, takže 1700, to jsou úplně hvězdné protilátky, jednoznačně. Právě a dokonce, kdyby teď ji chtěli oočkovat, jak to říkal Vojtěch, že se musí oočkovat i lidi, kteří prodělali COVID, a říkám 3/4 roku. A oni říkají, no ty protilátky jsou půl roku a tohle to není to pravda. Já jsem četl zase nějakou studii přejatou, kde ten doktor nějaký, myslím, že to byl americký doktor, říkal, že to má toto prodělat dlouhodobou účinnost, jako ty protilátky, a nevylučuje celoživotní. Jo, takže to jsou ty, a přesto chtějí nutit ty neočkované. A ještě poslední příklad. Když dostal Václav Klaus, prezident, dostal COVID, okamžitě mu nasadili isoprinosin a během 3-4 dnů měl ty největší problémy pryč a během týdne byl zdravý. Takže já teda ten isoprinosin mám teďka doma taky, protože kdyby mě to, nedej bože, zase postihlo, tak ho okamžitě nasadím. Ono to takové funguje, v mém příbuzenci to tak zafungovalo dobře, ale na druhou stranu jsou případy, kterým to nepomohlo. Takže vždycky je dobré to asi konzultovat s lékařem, nebrat to jen tak, protože můj lékař přece jenom ví víc o mé imunitě, nebo by mi to měl vědět. Ale prostě nezabere to na všechny. No. Není v tuto chvíli ještě taková nějaká jasná tabletka, která by měla tu účinnost těch 96-98%, aby to člověk spolknul a měl klid. Možná snad za pár měsíců bude, doufejme. Já jsem, Petře, úplně poslední, podám prostor lidem. Já jsem tady žádal naše posluchače a mám jich 10 000, aby mi řekli, poslali maila a SMSku, jak fungoval isoprinosin a jestli někomu nepomohl. Z těch stovek mailů, co mi přišlo, tak byl jeden jediný, to byl telefonát, jeden jediný, který mi zavolal, že i když nasadil isoprinosin včas, stejně nakonec skončil na té jipse. Takže jeden jediný případ z 10, z několika stovek mailů, co mi lidi poslali. Já mám tady před sebou rozhovor s panem Jaroslavem Dvořákem, což je poslanec za SPD a lékař, a ten tady třeba má o tom dost kritickou poznámku. Já to zkusím v tom najít, moment. Je to na Parlamentních listech, včera, no předevčírem to vyšlo. A tady píše, nešťastné bylo uvádění zázračného efektu isoprinosinu, taktéž mylně uváděného jako léku proti covidu, protože jen tlumí některé komplikace vyvolané virem. A prostě
že pan Balík, což je taky takový lékař, který spíše jakoby má tendenci ten covid jako zpochybňovat a zlehčovat a je i v alternativě velmi populární, také nemá izopravnosin rád. Takže nechme to prostě s tím, že jsou různé možnosti a že my dva to tady asi nevyřešíme. Tak, máš pravdu. Jdeme na naše posluchače. Máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Zdravím vás, pane Hample i pane Kapele. Tady Michal Střebíče. Já bych měl takový, jenom na úvod jeden citát. Vláda rozhoduje o tom, jak mají občané žít, ať se jim to líbí nebo ne. To je citát, prosím, paní Marie Kolíkové, ministryně spravedlnosti z nedávné doby. Já právě bych tady toto chtěl říct předtím, vlastně než to řeknu k tomu, jak se pan vyjadřoval Hampl k tomu nejvyššímu správnímu soudu. Právě aby jsme neuspěli tam, protože podle mě už toto zavání totalitou, jelikož dle ústavy zdroj moci je lid a tady jednoznačně ona říká, že to o tom rozhoduje vláda, ať se jim to líbí nebo ne. Tak právě bych chtěl říct, že ten nejvyšší správní soud je vlastně pojistka demokracie a on zhazoval jenom věci, které vlastně byly empiricky nepodložené. To, že vláda, aby vlastně jsme se dostali do bodu, kdy vláda dává nařízení jenom z toho důvodu, že to dělají ostatní země. Řeknu lepší země, protože ne všechny. A vlastně ten ústavní soud tady fungoval jako pojistka demokracie v tom, že přece vláda si nemůže tady jen tak zbůh darma prostě dávat nějaké nařízení. Já jenom upozorním, prosím vás, to nebyl ústavní soud, ale nejvyšší správní soud. Nejvyšší správní soud v Brně, samozřejmě, pardon, já jsem se přeřekl. Jestli nemůže vláda prostě dělat, co chce, když to řeknu úplně blbě, jo. Prostě oni, že nemůže prostě jen tak, bez jakéhokoliv nějakého empirických dat, které by bylo podložené, prostě prskat tady nařízení, protože pak dospějeme tam, kde už to je fakt totalitní zvolání, že vláda rozhoduje o tom, jak mají občané žít, ať se jim to líbí nebo ne, to už je totalita. A právě ten nejvyšší správní soud je taková pojistka, bych řekl, mezi demokracií a totalitou. Asi takhle. Jinak pana Hamplasy velice vážím na Twitteru s ním, v poslední době děláme souboje ohledně covidu, ale to je jedno, furt si ho vážím a furt ho velice uznávám. Takže tak a nebudu dále zdržovat. Naschledanou. Děkuju. Já k tomu, jenom snad já jsem i v tom kritizovaném článku napsal, že si myslím, že to je přesně ta věc, kterou by mělo řešit referendum. Kdybychom tam měli normální zákony, mohli si občané rychle vymoci referendum, to se mohlo svolat do měsíce, nebo o něj mohla požádat vláda a mohlo se to ukázat. Já mám za to, že kdyby dneska referendum bylo, že by skončilo spíše ve prospěch nějakých tvrdších opatření, nebo možná dokonce i víceméně povinného očkování, možná se pletu, ale bylo by to prostě rozhodnutí lidů a nemuseli bychom se o to hádat my tady, protože by to nějak bylo rozhodnuto všemi občany. Je to škoda, že to referendum nemáme. Je to škoda. Tak teďka vemu zase SMSku, budu to střídat, prosím vás, to je pro posluchače. Jednu SMSku, jeden telefon. Zdravím oba vážené pány, při vší úctě k panu Orbánovi, on není odborník na koronaviry, jako světově uznávaná paní doktorka Peková. Na chřipku se mnozí lidé očkují každý rok a stejně je tady. Ty viry velice rychle mutují, vakcíny jsou stále pozadu, jsou zcela zbytečné, vůbec nic neřeší. Kromě obrovských zisků určitým lidem a určitým firmám, píše Olga Králová z Dobronína. To je totiž těžké, to jsou takové otázky, kde ten člověk prostě má nějakou jasnou představu a teď tady v podstatě jenom kontroluje, jestli já řeknu to, co si ten člověk představuje, nebo ne. No tak neřeknu, co si paní představuje. Já a Viktor Orbán to vidíme jinak. Věřím, že Viktor Orbán není ten jediný, kdo v tom Maďarsku o tom něco ví. On třeba v tom posledním projevu, kdy nařídil striktně povinné očkování ve zdravotnictví, tak tam řekl, že jemu osobně to je nepříjemné, že ho dlouho odkládal a že ho nakonec jeho poradci přesvědčili a že vidí, že není jiná možnost. Takže ani pro něj to není snadné rozhodování. Co se týče chřipky, já jsem měl chřipku někdy před 12 lety a měl jsem takovou, že od té doby si nechávám každý rok očkovat a budu to dělat pravděpodobně do konce života. Ale toho ať si každý řeší, jak chce. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Šárka z Polabí. Poslouchala jsem teď vaše názory na covid. Zdravím teda hlavně pana Kapala a pana Hampla. A chtěla bych tady některé věci uvést na prvou míru, protože nemůžu tady s panem hostem souhlasit. Tady se neustále používá pojem vakcinace, ale všichni víme, že to žádná vakcína není, protože to neproběhlo tím všem, čím mělo. Tady jsou to nějaké experimentální látky, které se teď zkouší na lidech.
Takže to je první věc, kterou bych tady chtěla říct. A tyhle ty věci, když se teda dělá vždycky nějaký vzorek lidí a teprve potom, když to bylo nějakým způsobem už uzavřeno, tak se to teprve dalo nazývat vakcínou, pokud to splnilo veškeré ty věci. Druhá věc k tomu covidu. Myslím si, že jak jste říkali, že v nemocnicích se dostali lidem špičkové péče, tak to určitě. Ale do těch nemocnic se většinou lidi dostali až ve stavu, když už jim třeba nebylo ani pomoc a museli na tu plicní umělou ventilaci. A naprosto tady souhlasím s panem Kapalem, že si myslím, že prevence byla tady v tomhle tom i důležitější. Ale vzpomeňte si, jak to bylo, když se tady člověk cítil dobře, tak se to fungovalo většinou tak, že prostě se obvodňákovi ani nedovolili, jak byly přitížené linky, anebo jsme slyšeli, buďte doma, vemte si Panadol a pojďte se. No. Jenomže, jak víte moc dobře, tak i ta léčba toho covidu má svůj lékařský protokol, to znamená, co kdy dělat. Začínalo to teda tím pobytem doma, ale potom, když se to nalepšilo, měli nastoupit právě ty další léky. A jsem zastánce toho, že izoprinostin a ten ivermektin, že měli svou funkci, protože spousta lékařů s tím svoje klienty vyléčilo. Vzpomeňte si třeba na pana docenta Berana. A když se hovoří o tom, že tyhle ty léky nebylo možno použít, protože nebyly schválené, tak si myslím, že byly stokrát schválenější než ty vakcíny, o kterých nevíme vůbec nikdo nic. Protože ta technologie, to mRNA, ta tady ještě v životě nebyla, nikdo neví, co to s lidmi udělá. Ale tyhle ty léky, jako byl izoprinostin a ten ivermektin, měli už nějakou zkušenost lidi s nima za sebou. Ten izoprinostin se psal normálně lidem třeba, co měli sníženou imunitu. Takže argument k tomu, že nebyly schválené pro léčbu covidem, je tady naprosto lichý, protože když už tomu člověku nebylo vůbec pomoc, tak si myslím, že když se to taky nasadili, že už stejně nemělo co ztratit. Dobře, ano, jinak izoprinostin tady se vyrábí už, aby je schválený 50 let, to znamená, že nemusel být znova schvalován. Ano. Ano, přesně tak. Ale vzpomeňte si, jak to dopadlo. Na recepci nesměl psát, takže jsme ho scháněli v Polsku, i to vozili přes hranice a jak jsme sám říkal, vám pomůh taky a spustili jen, takže já nevím a netuším, proč tyhle léky, proč se po nich nešáhlo jako po první. To je můj názor na celou problematiku a domnívám se, že prostě tohle je všechno uměle vyvolaný a že to hned tak nepomene, protože by se hlut muselo někde chtít, aby to pominulo. Ano. To je můj názor. A my jim to totiž vyhovuje. Přesně tak. Tak přesně jo, tak. Paní Šárko, děkuji. Naschledanou. Tak Petře. Tak já souhlasím s paní posluchačkou v tom, že je v zásadě lhostejné, jestli ten lék má na sobě nějakou nalepku schválenou nebo neschválenou. Jo, prostě já když dostanu tabletku, tak mi ta tabletka pomůže nebo mi nepomůže a mému organizmu je jedno, jestli existuje někdy nějaký protokol ve Státním ústavu pro kontrolu léčiv a co je na něj napsáno. To samé, když mi píchnou tu látku, ať ti budeme říkat vakcína nebo ne, a tam mi nastartuje výrobu protilátek proti covidu, tak mě je úplně lhostejné, jestli to má nějaký status nebo nemá. My jsme tyhle ty hádky absolvovali před nějakým půl rokem, kdy bylo možné to očkování urychlit tím, že by se byl býval dovezl Sputnik 5, teda Sputnik V. Bylo to vlastně už i domluveno a nakonec tomu zabránili, podle mě to bylo extrémně špatné, že tomu zabránili. Politici. A já jsem bylo to čistě politické rozhodnutí a já bych řekl prasácké politické rozhodnutí, protože to, že někdo nechá umírat lidi jenom proto, aby tedy se něco nedováželo z Ruska, to je přece hnusné. A tehdy, jako já jsem se o to hádal s jinými lidmi, ale bylo to to samé, chcete, když ta látka funguje, tak je mi úplně jedno, jestli na ní napsáno, že je schválená nebo neschválená, nebo jestli to má nějaké razítko EMA nebo nemá razítko EMA. Já prostě chci mít protilátky, ty potřebuju. To samé potřebuju někdy zvýšit obranné schopnost organismu nebo něco jiného. A je mi úplně jedno, jaký to má papír. To, co já samozřejmě vidím jako sociolog a jako někdo, se zabývá chováním společností, že se neustále v posledních 50 letech zvyšují ty požadavky. To znamená něco, co před 30 lety se otestovalo za 2 měsíce, se před 15 lety už muselo testovat 2 roky a dneska se to musí testovat 5 let a bojím se, že za chvíli to dopadne tak, že nebudou prostě žádné nové léky, protože ty farmaceutické firmy si nakonec vydělají i bez toho, stejně to nakonec naúčtují vládě ten výzkum, ten jim to zadotuje a bude se to roky a roky testovat a mezi nimi budou lidi umírat, to se týká i různých rakovin a podobně. Takže já bych řekl, dělíme to podle toho, jestli to funguje. A tady, co se týče těch covidových vakcín, ať ti budeme říkat jakkoliv, prostě máme nějaké data, víme v kterých zemích, kolik lidí umírá, víme, kolik umíralo předtím, tady prostě není co řešit. Pomohlo to. Tak já teď těmu
telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Hampel, dneska jste mě teda velice zklamal do obhajovou těch vakcín, protože jestli jste říkáte, že máte studované statistiky, a jestli jste viděl video Billa Gatese, kde stojí u mikrofonu a říká, je nás 6,5 miliardy a je potřeba omezit populaci pomocí vakcinací a pomocí zdravotnictví. Za druhé, jestli jste viděl video amerického Mengeleho Fauciho, který říká do mikrofonu, během prezidentování Trumpa bude obrovská vlna epidemie, jak to mohlo vidět. A za třetí jste mohl vidět video zahájení olympijských her v Londýně, kde byla totální adorace covidu. To se sestřiček napochodovalo po nemocničních lůžek na kolečkách a nahoře se objevil covid. Takže to máte špatně naštudovaný, ale trochu mi to připadá, že patříte k panu Hořejšímu, Fleplovi a Kupkovi, kteří jsou dobře zaplacení agenti. Takže rád bych se mýlil, ale zamyslete se. Naschledanou. Naschledanou. Já bych to možná řekl tak, že v téhle věci patřím k Viktoru Orbánovi, k Vladimíru Putinovi, k Miloši Zemanovi a k Donaldu Trumpovi, kteří všichni masivně podporovali masové očkování, všichni k tomu měli pravděpodobně stejný důvod, jak k tomu mám já. Ano, dobře, možná jsme tedy všichni těhleti lidé a mnozí další, možná jsme všichni agenti nějakého tajného židovského spolku, tak to prostě musíte riskovat, že možná jsme. Co se týče těch videí, já znám z těchto jediné video s Billem Gatesem, to video už je staré možná 10 let a to nedorozumění, které kolem toho je, a to se týká angličtiny, to jsou vaccination, často to znamená antikoncepci, nikoliv očkování. A jde o to, že Bill Gates, který nemá nic společného s tou Trumpovou vakcínou, to je prostě naprostá pitomost, která tady kouje nějakým omylem, tak tu vakcínu, ten Pfizer to platila, ten vývoj americká vláda z peněz daňových poplatníků, neplatil to žádný Bill Gates. Ale kromě toho Bill Gates má masivně investováno do vývoje antikoncepce, která se bude píchat injekcemi. Komu to chce prodat, jakým způsobem, já předpokládám, že říkám do Afriky, ale nejsem schopen k tomu říct něco blížšího. Ale rozhodně to video s tím Gatesem jsem viděl a tam se jedná o antikoncepci, nikoli o vakcíny. Máme tady další SMSku. Dobrý večer. Pane Hample, velice si vás vážím jako sociologa, ale obávám se, že pokud jde o covid, není to vůbec váš obor. Můj také ne. Jsem vystudovaný fyzik. Tedy má parketa je mimo jiné matematika, včetně statistiky. Mohu vás ubezpečit, že na celé této komedii by se dali studentům demonstrovat snad všechny chyby i úmyslné fauly. Jak nezacházet se statistikou? Stručně, jsou to v podstatě všechno house numera, kterým se nedá věřit. Zdraví, Vicky. To mě mrzí, že nemám někdy možnost s tímhletím posluchačem strávit třeba hodinu, abychom si vzali ty tabulky před sebe a mohli se teda podívat, kde vidí ty chyby. Já takhle na to nejsem schopen reagovat. Ale opravdu mě to zajímalo. Pan Vicky nás určitě poslouchá. Tak, vemu tak další telefon. Třeba kdyby mě chtěl kontaktovat, určitě byl rád. Takže tvůj mail je normálně známý. Najde. Ano, na www.petrhampel.com je mezi kontakty můj e-mail. Tak, další telefon a dobrý večer. Dobrý večer, tady Petr z Brna. Já jsem se chtěl zeptat na takovou věc. Všichni tady hovoří povinné očkování. Ale vůbec nikdo nemluví o tom, co si přesto jako povinné. Jako co udělají s těmi lidmi, co to nebudou chtít. Zavřou je, zastřelí, dají jim pokutu. Nebo co to je povinné, jako členů v nějaký profesi povinné třeba, jako zdravotníci, jo? O tom se hovoří víc, ale jestli si představit třeba profesor Flegel nebo ví, jako povinné pro všechny, no pro určitý profese, a co s tím myslí, že s těma lidma, co se nebudou chtít očkovat, co s tím jako udělají. Jo, to bych se chtěl zeptat, tak děkuju, budu poslouchat rádiu. Jak to můžu říct, jak to dělá Viktor Orbán v Maďarsku, a ten to dělá tak, že ti zdravotníci, kteří se do nějakého určitého termínu nebudou očkováni, tak prostě musí odejít ze zdravotnictví. Něco podobného udělali, do toho vstoupím já, teď se omlouvám posluchačům, v Itálii a jedná se o to, že se tam odmítá očkovat přes, Monika Pironi má přesná čísla, okolo 30 000 zdravotníků, protože si vědí možných rizik.
A kdyby tito zdravotníci, jak říká Orbán, museli odejít, jestli to udělá italská vláda, nevím, tak by se italské zdravotnictví zhroutilo. Takže uvidíme na to, ale tady právě, jak říkal pán, to povinné očkování, co udělají s námi, ostatními zavřou nás do koncentráku a ne u nás postřílejí. To si samozřejmě dělám srandu. Já bych řekl, když jsme u toho, můžeme se podívat do dějin, jak kdy probíhalo to jakoby nejdramatičtější nucení. A to bylo, tuším, že v nějakých 60. 70. letech v tehdy komunistickém Polsku. A tam to bylo postaveno tak, že když se někdo vyhnul očkování, co se stávalo, tak se vlastně nic nedělo, to byl nějaký přestupek, a se za to nějaké napomenutí, myslím, že ani pokuta za to nebyla. Ale když se potom stalo, že tenhle ten člověk nakazil někoho jiného, to samozřejmě nebyl covid, já nevím, co to bylo za nemoc, tak skutečně za to nakažení se pak chodil do vězení. Jak prokázali, že ho nakazil. Ale chci říct, že tohle je vlastně to nejsilnější nebo nejdrsnější, co se kdy objevilo v dějinách. To znamená, že když mluvíme o povinném očkování, tak reálně se prostě myslí to, že se všem lidem nařídí, aby se nechali naočkovat. 90% lidí to nakonec udělá, 10% se tomu vyhne a nad tím se mávne rukou. Takhle to reálně v životě chodí. Jinak úplně vážně, co chtějí udělat s těmi lidmi, jsem se dočetl ve Velké Británii, kde teďka oni mají zase problémy, i když jsou hodně proočkovaní, tak ti, kdo se nebudou chtít nechávat očkovat, teď už se hovoří o třetím očkování, třetí injekci, tak dokonce jim nebudou dovolovat chodit ani v těch rouškách do obchodů s potravinami a vůbec nikam. Takže ti lidé budou totálně odstraněni ze společnosti, no a budou, pokud se nebudou chtít nechat očkovat, budou závislí, než aby umřeli hlady, si všechno jídlo nechávat zdraho dovážet. No, to je pak druhá věc, jak to chtějí reálně vynucovat, protože to přece nejde, aby každý metr na ulici stál policista a každý kontroloval, jestli je očkovaný, že jo, to je bláznivé. Přesně tak. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Hampel, opět se mýlíte. Bill Gates má zákaz vstupu do Mexika, do Indie, do afrických zemí některých, protože tam už před 11 roky vakcinoval, protože se zbavil Microsoftu a dal se na očkování. Takže, a když tam vakcinoval lidi, tak tam byla obrovská úmrtnost, proto ho vyhostili a má tam prostě zákaz vstupu. A firma Pfizer, když si ho vygooglujete, tak vlastně tu firmu ve Wuhanu, když prostě budete googlovat, tak přijdete na tu firmu ve Wuhanu. Takže je to zločinecké společení a je to biznis. Takže tak opět se mýlíte. Já se zase to pokusím částečně uvést na pravou míru. Tu Afriku vůbec nebudu očkovat, jenom řeknu, že kdyby se něco někde dělo v Africe, tak určitě by tam nejezdil Bill Gates osobně, prostě on by koupil akcie nějaké firmy a tam by koupil akcie dalšího fondu a tak dále a přes 5 prostředníků by se to udělalo, takže to je prostě nějaká legenda o tom, že by někde mu zakázali vstup. Nicméně k tomu Wuhanu. Ve Wuhanu je to tak, že ve Wuhanu je obrovské centrum, které patří Čínské akademii věd. A to je to centrum, které vyvíjelo ty nové viry a o kterém se diskutovalo, jestli to je eticky přípustné nebo nepřípustné vyrábět ty nové viry. A oni furt se s tím hráli, že tady udělají něco úžasného a tak. A kromě toho, že tam je tohleto obrovské centrum, tak několik amerických firm tam má svoje malé pobočky, které se snaží pravděpodobně jak cizopasit na know-how toho centra. Když se teď mluví o tom, že to uniklo z toho Wuhanu, což je nejspíš pravděpodobné, tak já nedokážu říct, z jaké té pobočky nebo jaké firmy, ale mně přišlo logické, že to bude spíš ta čínská akademie věd, protože ta byla největší. Tak já jdu na další SMSku, teď jenom si to otevřu. Jenom ta první výzkumný, co jsem se dočetl s tím koronavirem z těch netopejrů, tak se dělali v americké firmě v jednom státě a tam najednou začali umírat lidi v roce 2017, mám dojem, a u nás v novinách se psalo, že začínají umírat podle lékařských zpráv tamních na nemoc plic, které způsobily elektronické cigarety. Potom
se zjistilo, že ta firma měla špatnou kanalizaci, že to utíkalo ven a tyhle ten virus, ten, co tam zkoumali, takže, a to se psalo u nás, to jsem četl u nás někde, takže tam nakazili ty lidi, byli tam dva z těch úmrtí, byli exhumováni a zjistili, že zemřeli právě na následné problémy s plícemi díky covidu. Ta firma zavřela samozřejmě ten svůj provoz, zaplatila nějakých 40 milionů, jestli se nepletu, dolarů Wuhanu, aby tam svoji pobočku jako otevřela a tak to tam začali dělat. Tohle to jsem čet, nevím, jestli je to pravda, jak jsem si to přečet, tak, ale je pravda, že i u nás v mainstreamu se psalo v těch letech, nebo v to léto, že tam umírají, záhadně umírají Američané na kouření elektronických cigaret. Jakmile vypukl Wuhan, tak se o tom přestalo úplně po tom problému mluvit. Já k tomu jenom ještě uvedu, a to je myslím jako dobré pro pochopení té celé věci, že v současné době ta vědecká komunita je v zásadě mezinárodní. To znamená, ať už někdo pracuje pro Čínskou akademii věd, nebo pro Pfizer, nebo pro Lilly, nebo nějakou úplně jinou firmu, nebo pro Českou akademii věd, ti věci se stejně potkávají na stejných konferencích, čtou ty samé články, často různý mění místa, takže někdo byl před dvěma lety někde v akademii, je dneska v nějaké farmacii, pak jde do jiné farmacie, pak do nějakého výzkumáku, pak zase do nějaké akademie. Takže ona, ta komunita je opravdu propojená. Podle mě je strašně těžké v tom najít nějaké jasné ohraničení. Takže ano, a dost možná, že je fakticky jenom smůla nebo náhoda, že to uteklo zrovna těm Číňanům a že to mohlo utéct komukoliv jinému. Tak on se možná uteklo komukoliv jinému, nevíme to. Ano, neví se to, Američané to samozřejmě hází na Číňany, ty se tomu brání. Tak a teď už to nebudu rozebírat, jdeme na další otázku. Zdravím Svobodné rádio. Jen podotýkám, člověk, který nemá potřebné znalosti, by neměl hovořit o problému, o kterém diskutují největší odborníci z celého světa, a to pod pozorným okem farmaceutických lobby, které se otevřel snad největší biznis poslední doby, píše Karel z Plzně. Já bych snad jako jenom zpochybnil ten největší biznis, protože, a to je na obyčejný selský rozum, případně na kalkulačku. Vakcína, tahle ta, o které mluvíme, ta covidová, ta stojí od 3 dolarů do 12 dolarů, podle toho, jaká je to firma. To znamená, ono je to nějaké 20krát levnější, než je třeba ta hexavakcína. Jo, to nejsou ty obrovské částky. A to znamená, že nějakých těch 400-500 korun, kolik stojí moje očkování, tolik já každý měsíc utratím za vitamíny a utratím to u těch stejných farmaceutických firm. Takže světové farmaceutické korporace na mě vydělaly určitě mnohonásobně víc peněz na vitamínech, a nebo i na tom isoprinosinu, který jsem měl doma schovaný a do teď ho mám, protože jsem ho nepoužil, než na tom očkování. Takže oni to nejsou zase tak obrovské peníze. Ale samozřejmě jsou to takové peníze, aby už to někomu stálo za to pohnout zadkem, někoho podplatit, to rozhodně ano. Takže neříkám, že to jsou malé peníze, ale v rámci toho celkového koláče, no prostě má to v tom nějaký význam, není to největší. Tak tady další dotaz. Pane Hample, proč nejsou lockdowny, když je chřipkové období? S chřipkou také umírají lidé. Přece nemůžete lidi pořád do lidí pořád prát chemii. Proč vláda místo vakcín nepropaguje vitamíny? Ptá se paní Ivana a dodává, notabene tato viróza ani nemá parametry pandemie, píše paní Ivana. Tak já myslím, že můžeme respektovat názor paní Ivany, má právo to takové vidět, já mám pocit, že na tebe všechny věci už jsem odpovídal, pojďme nějakou další otázku. Já bych se jenom vrátil k tomu, že jsem nedávno četl podmínky pandemie, vyhlášení pandemie, a tady ten koronavirus splňuje pouze jednu z těch podmínek, a to je, že to má celosvětový rozsah, ale na tu pandemii je těch úmrtí a těch vážných chorob málo. Budiš, a já zase bych řekl, jako předtím to říkala nějaká jiná posluchačka, měla v tom naprostou pravdu, tohle přece není o tom, jaké jsou nějaké úřednické definice nebo co je na kterém dokumentu. Když budu ležet na plicní ventilace a dusit se, tak mi bude úplně jedno, jestli je nebo není pandemie.
že my potřebujeme, aby se lidé uzdravili, aby mohli normálně žít, aby nemocnice nebyly zhroucené. A jedno, jak se tomu říká. Tak další dotaz máme. Je to tak. Dobrý den, já si myslím, že roušky jsou jenom psychologická záležitost. Jinak by se lidé nenechali nachytat na vakcínu. Účelem je to zdramatizovat. Lidem lezou spod roušek jenom oči, není vidět mimika. Tím se z covidu rouškami stává zabiják. Zdravím Pepa z Ostravy. Obdivuji vás. Host pan Hampl je stejný covidový svědek jako pan Konvička nebo Fléger. Je to marný. Naprosto s vámi souhlasím, nedejte se Pepa z Ostravy. Tak. A já bych zase dodal, a jako pánové Orbán, Putin a Trump, protože to jsou také, že ty nejslavnější, jak se tedy říká, covidoví svědkové. Co se týče těch roušek, zrovna předevčírem jsem si četl ze Spojených států a zdá se, že roušky dokážou zpomalit šíření covidu u nějakých 20%. Ano. To znamená, ano, když je ta největší vlna, tak jsme rádi za každé 1%, ale v zásadě to není nic tak světoborného. Podle mě už by bylo dávno na místě třeba v České republice ty roušky úplně zrušit i v místnostech, protože kdo chtěl, mohl se očkovat a ti ostatní, ať si to řeší, jak chtějí. No ale tak já nejsem ten, kdo to je rozhoduje. Dvě věci jenom k tomu. Za prvé, jestli můžu dodat, tak pro pana posluchače, my jsme se o tom s Petrem normálně dohadovali, na našem přátelství se vůbec nic nezměnilo, že jenom, že máme jiný názor každý, a to je přece ona pluralita, o které jsme volali v 89. roce. A ono se na to dneska zapomíná, že se mohou lidé bavit bez nějaké osobní nevraživosti o názorech a nemusí být shodný ty názory. Takže to je jenom tohleto. Hezky řečeno, naprosto s tím souhlasím. A já bych dokonce řekl, že ono je to často tak, že to člověku i pomáhá trochu. Já si teď vybavuju jiný takový velký konflikt, který jsme vedli v Čechách v poslední době, asi před 2 lety, a týkal se Mariánského sloupu o tom Bílé hory. A já jsem byl tehdy na takové té militantně protikatolické straně, což jsem v zásadě pořád, ale díky těm debatám s katolickým přáteli jsem si spoustu věcí v hlavě mnohem lépe srovnal a mnohem lépe uvědomil. Takže ono i tak je to někdy užitečné. Ano, přesně tak. Já jsem byl a jsem pořád stále na protikatolické vlně. A přesto jsem se docela dobře pobavil s Michalem Semínem, který je na druhé straně. Ale proto o tomto aspoň ta debata má šťávu. Tak, máme tady další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu. Ahoj, Petře. Ahoj, Pepo. Ahoj, a přesně teď jste to vystihli, že Petr taky ví, že mám jiný názor na ten covid, ale o tom právě je ta diskuze. Jo, a můžeme na to mít jiný pohled, ale nic na našem přátelství se nemění, pokud vám nezáleží jenom na jedné věci, jo, což je teď v tomto případě covid. A hezky jste to řekli. A já se chci jenom právě dotázat na to, že se tady řeší ten covid a ten vir přece není do dneska izolován. Takže i ty vakcíny a všechno je vyrobeno na něco, co vlastně neexistuje, protože se vyvinuli na něco, co není izolované. A co říkala paní Soňa Peková, tak to jsou pořád vypuštěny nějaký nový kmeny, jo, toho covidu. Takže má to svý pro a proti, jak říká Petr, on bude chodit každý rok se očkovat, vidí to takhle. Já se teda do sebe nenechám nikdy, já ani léky neberu, abych se přiznal, jo. Já, když mě bolí zub, tak jdu k zubaři, aby mi to vyvrtal, ale jinak jako nic na bolest, ale tohle neberu, nebo prostě, jo, neřeším nic s práškama. Takže taky na to mám takovýhle pohled a děkuju za pořád. A ještě se chci zeptat Petra trošku od tématu, odbočím od toho covidu, jak vidí ty volby a tu hrozbu těch Pirátů a Spolu a těchto těch kumulací a takové, jako by mi to přijde podvod na lidi.
No, tak budu poslouchat a mějte se moc hezky a přeju dobrou, hezký zbytek večera. Taky dobrou noc. Já mám za to, že oni ty věci spolu úzce souvisí. A myslím, že to je i ten důvod, proč se Viktor Orbán tak strašně na to očkování tlačí. To není tak, že on by nějak miloval injekce nebo miloval očkování, nebo že by dostával úplatky od Pfizeru nebo od Sputniku, ale že si uvědomuje, že to má nějaký politický dopad. Já mám za to, že zvládnutí covidu bude to, co rozhodne o tom, kdo bude vládnout od letošního podzimu. Pokud to bude tak, že se podaří tu věc v zásadě ukončit, tak na podzim budou lidé optimističtí, hospody budou znovu plné, všechno nějak pojede a Andrej Babiš má slušnou šanci, že bude trumfovat. Bude jako ten, kdo zvládnul celou epidemii a s kým se díváme na ty hezké optimistické výhledy, nebo aspoň výhledy jak štarž, když to tak řeknu. A ono se zdá, že i teď v posledních týdnech, jak covid opadá, jsou každý den v novinách nějaké optimistické články o tom, že se daří kampaň, tak vidíme, že rostou preference ANO. Pak je samozřejmě druhá varianta, že se to celé nějak zatrhne, přijde nějaká další varianta, další vlna, zase se bude diskutovat o tom, jestli něco zavřít, nezavřít, teď začne se to komplikovat v nemocnicích, lidé začnou být nervózní a to je přesně ta situace, která vede k nízkým účastem a na které to pak mohou vyhrát ty Piráti, protože znovu to tak jako prodají, že Babiš je neschopný a dejte šanci nám, Pirátům, no tak my víme, jak to dopadne už teď. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale i pane Hample. K použití léku v nemocnici v Praze znám bohužel případ, kdy v situaci nemocný ležící na plicní ventilaci mu přinesli rodinní příslušníci ivermektin se žádostí aplikace. Bylo jim sděleno, že nejsou šarlatáni a lék neaplikovali. Bohužel dva dny na to ten pán zemřel, věk nad 70 let, do té doby aktivní. To vyvolává otázku, zda jde zde jen o zdraví lidí. Díky za názor, píše paní Marie. Já to nemůžu nějak komentovat, kdyby tam byl nějaký můj příbuzný, tak já bych asi pro ně vybral tu nejlepší nemocnici, o jaké bych věděl, že ho tam dokážu dostat. V nějaké fázi už člověk musí těm lékařům věřit, že udělají, co bude v jejich silách. A ono opravdu to je i kolem toho ivermektinu, takže někteří lékaři něj nemůžou dopustit, jiní se ho naopak báli, právě ten doktor Balí, kterého jsme jmenovali, který určitě není žádný, jak říkáte, svědek covidův, před tím ivermektinem docela varoval, naopak musí se to prostě nechat na těch lékařích, nic lepšího zatím nemáme. Máme známého, který jehož otec, asi ve věku, ležel na covid jednotce, a lékaři mu na té jipce sdělili, že ten člověk, kterého otec nemá šanci to přežít, že zemře. Takže on si ho odvezl domů, nasadil mu sám od sebe a není lékař. Ivermektin, spočítal si podle váhy, si spočítal to dávkování a ten jeho otec tady vesele běhá a reje zahrádku dodnes. Kdyby nebylo toho ivermektinu a toho, že si ho odvezl na revers domů, tak ten otec by zemřel. To a zeptám si, jak to řešil s dýcháním, protože když byl na té jipce, tak to asi byl buď to na plicní ventilaci, nebo aspoň čistě na bobě. Nemusel pokaždý být na plicní ventilaci. Nemusel pokaždý být ten člověk na plicní ventilaci. Tak další telefon. Já ti jenom říkám, co vím. Tak další, dobrý večer. Můžeme? Dobrý večer. Tady je Eva. Zdravím vás oba a souhlasím, že je potřeba diskuze, ano, to je opravdu potřeba. Ale chtěla jsem se zeptat tedy, proč k tomu, k té diskuzi není připuštěna i ta druhá strana. Například doktorka Peková nedostává prostor, doktor Beran byl označen za dezinformátora, doktor Malonek, který vlastně mRNA vakcíny vynalezl nebo stal u jejich zrodu, tak se negativně vyjádřil k plošné vakcinaci. Očkování dětí úplně odmítl, že to je zrůdnost a byl jeho článek vymazán. Takže ta diskuze neprobíhá. Jenom je velice jednostranná. Děkuji za odpověď. Naschledanou. Naschledanou. Já bych v tomhletom asi byl celkově opatrnější nebo takový drženlivější, protože já třeba na Facebooku
jsem ve skupinách jak takových těch radikálně proočkovacích, tak jsem i v takové té skupině iniciativy Sníh a takové té MERS, nebo jak se říká ta skupina lékařů a jejich příznivci, které naopak taková jako naopak jako radikálně očkovací a všechno by zavřeli a taková jako až trošku panikářská. A čeho si všímám, že obě ty strany mají pocit, že se jim nedostává dost prostoru v médiích a že ta druhá strana je zvýhodněna. A já se přiznám, že jsem si nedělal žádnou statistiku, ale vím, že tady ti lékaři, kteří byli jmenováni, a mohli bychom mluvit teď profesora Pěrka a další, že já je normálně vidím v mainstreamových médiích. Nemám tu statistiku, jestli tam je častěji ten nebo onen, ale všímám si, že všichni tam jsou, obě strany mají pocit, že ta druhá strana je zvýhodněná. Ono je to asi normální v každé takové emotivně vypjaté situaci, že mají lidé pocit, že jsou nějak znevýhodněni. Ale rozhodně bych řekl, že ta diskuze je v tuto chvíli taková, že ke každému se dostanou všechny informace. A každý se v tom tedy může nějak pohrabat, jak je můj bo. Z jiného ranku. Pěkný večer, pánové. Pane Hample, kdy vyjde český překlad knihy Džihád? Ptá se Bohumír Gruber z Brna. Tak to je... Jako, to se poprvé za dnešní večer stydím, protože už někdy před rokem jsem slíbil, že na tom začnu pracovat. Já jsem si skutečně mezi tím vyměnil nějaké e-maily s panem Spencerem, s tím Američanem, který tu knihu napsal. Ukázalo se, že on ta práva nevlastní, že vlastní nějaký jeho vydavatel. Já jsem se snažil přes někoho dalšího s ním být v kontaktu a nakonec jsem neměl dost času a nezvačil jsem na to. Takže nemám teď ten termín a určitě se budu snažit, aby to vyšlo co nejdřív, ale nesibuju. Do konce roku to určitě nebude. Tak vážení přátelé, já se omlouvám všem, kteří jste ještě psali SMSky nebo se snažíte dovolat, ale už nám dochází čas, takže už se musíme rozloučit. Já bych jenom chtěl poděkovat Petru Hamplovi, že tady statečně odolával. Tak ale to nebylo nějaké nepřátelství, ne, nebylo. To byla taková diskuze rozumná. Za prvé a za druhé bych mu chtěl poděkovat, že si na nás udělal čas a popřát, aby se vydařili Příčovi a že se tam tedy uvidíme asi pravděpodobně a budeme si tam moc popovídat a jak si říkal Spence, potřást si rukou. Jo, tak přijďte do Příčov, těším se na tebe, Vladimíre, těším se i na další a hlavně doufám, že už opravdu za půl roku budeme mít nějaká úplně jiná témata, protože já bych tady radši, nebo opravdu bych připadl důležitější třeba mluvit o usazování těch afgánských tlumočníků nebo jiných věcech, než pořád do kolečka o covidu, takže už by to bylo za náma. Já to říš, abych se ti přiznal, tak já o covidu odmítám mluvit, ale musel jsem reagovat na ten tvůj článek v Parlamentních listech. Já se přiznám, že kdyby mě přímo Parlamentní listy neoslovili s těmi otázkami, takže bych to taky už vůbec, protože to je ta situace, kdy každý má nějaký hotový názor, stejně ho nikdo nezmění, to je neproduktivní, to znova tady to. Ale že ho zeptali se mě, jak jsem odpověděl. Já právě včera tady byl profesor Oskar Krejčí a domluvili jsme si, že už o covidu ne a stejně se na to lidi potom zeptali, takže jo. Je to tak. Petře, ještě jednou díky, měj se hezky a naviděnou v Příčovech. Díky, dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dneska všechno. Já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.